Takže čus, mi jmenuje Hacker One a já vás vítám u toho dalšího gameplay z Call of Duty Advanced Warfare. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay z AVček, abyste si tak nějak měli na co koukat. Ale to není důležitý, gameplay na pozadí vůbec není důležitý. Důležitý je téma a to téma je to, že tady tím gameplayem bych chtěl odstartovat takovou menší sérii, a to top 10 věcí nebo top 15 věcí, prostě top nějakých určitých věcí. Ať už je to třeba top 10 Call of Duty, jako bude v tady v tom díle, nebo top 10 her roku 2013 a tak dále, prostě tuhle tu sérii top 10 něčeho. Dobře, začneme teda top 10 Call of Duty. Ještě jenom chci vysvětlit, že prostě to bude tím stylem, že já prostě řeknu 10, třeba Call of Duty Ghost, řeknu proč je na tom místě, jaký na tu hru mám názor a tak dále. Prostě zkusím to nějak víc rozvíst než prostě 10. místo Ghost, 9. World at War, 8. blablabla, jo, prostě tak nějak to trošku víc vysvětlit. Takže na 10. místě je Call of Duty Ghost. Proč zrovna Call of Duty Ghost na 10. místě? Z toho důvodu, že Call of Duty Ghost mohlo být opravdu hodně dobrý kotko. Mohlo být jedno z nejlepších korek, kdyby prostě tam nebyly některý faktory, který prostě tu hru tak skurveně prostě pokazili. Hlavní faktor je málo životů. Jako nejde o to, že bych měl málo životů, že by mi to nějak vadilo. Jde o to, že když lidi mají málo životů, tak začínají kempit. Takže pochopitelně je to spíš Camp of Duty a už to jakoby ztrácí ten svůj původní význam. Takže to je takový hlavní faktor, proč prostě Call of Duty na 10. místě. Na 9. místě je Call of Duty World at War. Tady se musím trošku zastavit, protože World at War jsem nehrál až tak tolik, jako pochopitelně hrál jsem to. Kampaň je superová, to je jasný. Ale multiplayer je takový hodně pofidérní, mapy jsou fajn, mapy jsou opravdu super, některý teda pochopitelně. Ale jinak prostě zbraně, konekce, prostě to kotko mi nesedlo. Když tak tady to jsou jenom moje osobní názory, moje osobní nějaký postřehy, prostě můj osobní pohled, jak já to prostě vidím. Takže pokud prostě někdo má World at War na prvním místě a Ghosty taky, když to hodně pochybuju, tak prostě OK, já jen říkám svůj názor, jak to vidím já, jak to mám já. Takže prostě pro mě je na 9. místě Call of Duty World at War. Takže na 8. místě je Call of Duty 3. Proč zrovna na 8. místě? No, nemá to být to, že to kotko už je špatný. Tady ty kotka už budou lepší a lepší. Jde o to, že 3. je taková ještě z druhý světový a já právě tady ty kotka moc jako ne, že nemusím. Ale co týče třeba multiplayeru mi přijdou úplně o ničem. Že prostě opravdu je tam hrozně málo možností pro mě teda. Bohužel jsem teda nehrál multiplayer u Call of Duty 3, ani si nejsem jistý, jestli multiplayer má, ale tuším, že jo. Tak prostě jenom podle singlu je to prostě skvělý kotko. Takže tak. OK, takže na 8. místě je Call of Duty 2, legendární Call of Duty. To Call of Duty hrál snad úplně každej. Nenašel bych snad nikoho, kdo by nehrál Call of Duty 2. Jak multiplayer, tak singleplayer. Oboje dvoje je prostě úžasný, úžasně provedený, co se týče multiplayeru, úžasný mapy, konekce skvělá, hit detection to asi se ani nepamatuju, ale zbraně prostě vyvážený. Jo, Call of Duty 2 opravdu bylo výborný Call of Duty. Takže to k 7. místu, kde byla kot 2. Na 6. místě je Call of Duty Modern Warfare 3. Tady jsem hodně dlouho přemýšlel, jestli to nemám dát trochu níž nebo zase vejš. A pak když jsem viděl ty další kotka, tak jsem si říkal, že by byla blbost, aby MV3 by byla lepší. MV3 má svoje chyby, má hroznou konekci multiplayeru, to je jasný, má skvělý single, jakožto všechny kotka asi. Co se týče příběhu, myslím, nemyslím lineárnost, to mají všechny kotka úplně stejný, ale myslím prostě příběh. Single má výborný a muťák, ještě taky, kdyby se tam některé věci odstranily, něco zlepšilo, tak by to taky mohlo být nejlepší Call of Duty. Jakož to asi většina ostatních Call of Duty. Takže tak, na 5. místě je Call of Duty Black Ops 7. Tady jsem měl trošku problém a to jenom takový můj osobitní problém, protože já jsem v podstatě na Black Ops 2 začínal. Asi většina z vás, kdo na to kouká, tak taky začínali na Black Ops 2 nebo MV3. A já jsem na Black Ops 2 poprvé začínal hrát takový nějak pořádně na Xboxu. A než jsem se do toho tak nějak dostal, jsem to hrál hodně, fakt strašně hodně. Co se týče singlu, tak single mě u Black Ops 2 bavil snad nejvíc ze všech single playerů, ze všech Call of Duty.
nejvíc. Co se týče multiplayeru, mě to taky hrozně bavilo. Než jsem se toho přehrál a neměl jsem nahráno asi nějakých 2000 hodin, když jsem to prodával, takže prostě fakt hodně moc. Prostě Black Ops 2 je dobrý kotko, ale když se na to podíváte s odstupem, tak zjistíte, že prostě to má i svoje chyby, které prostě jsou celkem závažné. OK, takže to by bylo k pátému místu, k Black Ops 2. Na čtvrtém místě je Call of Duty 4. Taky strašně legendární Call of Duty, hodně revoluční Call of Duty. Musím říct, že Call of Duty 4 je pro mě nejlepší Call of Duty na počítač. Nejlepší, prostě promo Call of Duty 4, sniperky. Jo, prostě Call of Duty 4 je opravdu výborný kotko. Na tom si původní Infinity Ward opravdu dal záležet, to opravdu je prostě dokonalá věc. Tak trošku mě z části mrzí, že až na čtvrtém místě, ale na čtvrtém místě z toho důvodu, že už je to o dost starší hra, tuším nějak 2006, tak nějak to vyšlo. Takže z toho důvodu je na tom čtvrtém místě. Na třetím místě je Call of Duty Modern Warfare 2, což je tak trošku paradox, protože ve skutečnosti MW2 je horší na kompy, nebo tak nějak celkově horší, než KOT4. Jenže tam jde o to, že MW2 to nabízí o dost víc. Nabízí víc zbraní, tuším, že možná jo, jiný mapy, killstreaky, 100% killstreaky prostě, a tak nějak je to KOT4 akorát upgradeovaná, takže proto jsem dal MW2 až na třetí místo. Takže na druhém místě je Call of Duty Advanced Warfare, a někteří si teď můžou říct, tak seš normální, to už ani není Call of Duty. To prostě s Call of Duty už pomalu nemá nic společně, to je Crysis, spojený s Titanfallem, spojený s Battlefieldem, nebo ještě s něčím takovým. No, z části máte pravdu, z části ne. Ty základní prvky Call of Duty to v sobě furt má. Furt je to Call of Duty, furt je to rychlá akce. A to, že tam máte double jump, no tak prostě máte. Jako vemte si, že kdyby tam ten double jump nebyl, zkuste si někdo, kdo má Advanced Warfare Classic Playlist. Opravdu, když si zahráte Classic Playlist, kde nemáte double jump, ale jinak všechny ostatní věci tam máte, tak zjistíte, že to je furt to samý Call of Duty, který vychází už po dobu nějakých 10 let, možná i víc. Možná i míň, to si nejsem zase tak jistý. Ale ať už Call of Duty Advanced Warfare máte rádi nebo nemáte, jedno tomu odepřít nemůžete, že to je zase revoluční Call of Duty, zase to Call of Duty posunulo o něco dál. A to tomu odepřít prostě nemůžete. Já vím, že Call of Duty Advanced Warfare nedávno vyšlo a že nemůžu na to říkat nějaký svůj názor nebo něco takového. Já na to ani názor nemám, protože Call of Duty Advanced Warfare, já nevím, co si o tom zatím mám myslet. Pro mě je to zatím druhý nejlepší Call of Duty, který jsem hrál. A pochopitelně má to nějaký chyby, že každý používá BAO 27, že teď každý bude na YouTube točit sračky, jakožto gameplay s každou zbraní, nuklear s každou zbraní z Advanced Warfare, bude točit tipy a triky z Advanced Warfare. Jako to, že ti YouTubeři ubývají Call of Duty krásu svým divákům, ještě neznamená, že to Call of Duty je špatný. Prostě Call of Duty Advanced Warfare za mě na druhém místě. Na prvním místě je Call of Duty Black Ops 1. Není to dokonalý kotko. Taky jsou tam některé chyby, taky jsou tam věci, které bych přidal, které bych odstranil, které se mi nelíbí. Ale za mě je to to nejlepší Call of Duty. Proč? Protože prostě cítím to. Prostě, když si to tak vezmete, žádný kotko nefunguje tak, jak Black Ops 1. Black Ops 1 taky nefunguje nějak extra. Prostě, když máte dobrý připojení, tak si zahrajete normálně. Je tam spoustu zbytečných věcí. To je pravda, jsou tam strašně OP věci, nevyvážený zbraně, Ghost Pro, Perky Pro celkově. Jo, to je sice píčovina a to je sice špatně, ale i přesto pro mě je Call of Duty Black Ops 1 to nejlepší Call of Duty. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát palec hore. Když tak do komentářů si můžete napsat, jaký byste chtěli vidět dalších top 10 nebo top 5 třeba československých youtuberů, vlogerů nebo něco takového, nebo top 5, já nevím, amerických pití, něco prostě, něco takového, jakoukoliv nějakou takovou blbůzku, která by vás ode mě zajímala. To je asi tak všechno z tohle gameplay a zatím čus. Let's get it in. I'm on my mind.